Naschledanou. Teď se podíváme na trochu jiného Karla IV. Divadelní spolek Baribal představuje věhlasného panovníka očima jeho čtyř manželek. A to v loutkovém představení Tanec pro Karla IV. My vám trochu přiblížíme, o co jde. Všechny manželky se fiktivně potkávají k nebi a k 700. výročí narození Karla IV. Mají se cvičit speciálně připravený tanec. Jenže místo toho mezi nimi dojde k hádce, která z nich je nejkrásnější a která měla Karla nejvíc ráda. Která manželka byla nejkrásnější, nejdůležitější, kterou Karel IV. Miloval nejvíc, sokyně v lásce se právě potkávají v nebi. Blanka z Valois se původně jmenovala Markéta. Kvůli její bílé pleti ale přezdívali Blanche. Slečná a elegantní Francouzka se stala první ženou Karla IV. Když rodiče obou rozhodli, že se vezmou, byly ještě děti. Manželství trvalo 25 let. Já se ještě nemůžu ženit. A proč? Teď je mi teprve 7. No a mě taky 7. Karel si tě musel vzít. Jinak by byl doma u Lucemburku mazat. Měli nejdelší manželství a myslím, že byla důležitá pro Karla. Anna Falcká, druhá manželka českého panovníka. Karel IV. Byl pragmatik, sňatkem s ní upevnil svoji pozici v německých zemích. Manželé byli ale pouhé 4 roky. Bohužel spolu nebyli příliš dlouho, tak to je takové tragické manželství. Zemřela brzy, její syn zemřel. A vlastně v době, kdy se spolu vzali, tak Karel IV. Spadl z koně. No a já potom Karlovi porodila následníka trůnu, syna, po kterém tak moc toužil. To už se v nebi chlubí Anna Svídnická, Karlova v pořadí třetí choť, prý nejkrásnější žena tehdejší Evropy. Jako první česká královna se stala i římskou císařovnou, zemřela ale při porodu třetího dítěte, bylo jí 23. To, že byla nejkrásnější, vlastně dokládají i obrazy, kde stála předlohou pro Madony a je spousta obrazů i na Karlštejně, kde je vyobrazená jako světice. Karel nejvíc miloval mě, ani by si nic jiného nedovolil. Byla jsem tehda nejsilnější princeznou Evropy. Alžběta Pomořanská na požádání prý ohýbala meče nebo lámala podkovy, čtvrtá a poslední Karlova žena. Měla výbornou fyzičku a porodila 6 dětí, víc než všechny 3 předchozí manželky dohromady. Byla zcela jistě nejdůležitější manželkou Karla IV., protože jednak jemu i mohla radit a jediná jako tato žena se mohla právě účastnit jeho politických klání. My jsme císařovny a vy jenom královny. Jste jen královny, jste jen královny. Každá je v nebi přesvědčená, že byla tou nejdůležitější a nejmilovanější právě ona. Kterou z nás měl nejraději? Pane Bože, ty ženy. Každá královna měla své přednosti a svůj vyměřený čas. A každá byla, alespoň podle této hry, pro Karla důležitá. Každá manželka podle toho, z jaké části Evropy pocházela, tak kromě toho, že Karlovi a jeho státu přinesla kus území, tak také přinesla určitou kulturu a svou osobnost. Přestože sokyně v lásce společný tanec pro svého chotě nakonec přeci jen nacvičí. Pavla Sedliská, Česká televize. A ještě jednou se v rámci dnešního speciálního vysílání Studia 6 víkend vypravíme z Karlova mostu na Karlštejn. A samozřejmě za Ladou Kolovratovou, která nás vezme na vinici Karla IV. Dobré dopoledne. Tak vínu se tady na Karlštejně daří velmi dobře, alespoň podle toho, co mi povídali zdejší vinaři. No a dodnes se tady pěstuje rulanské s původním názvem burgundské, tedy odrůda, kterou jsem na Karlštejn přivezl Karel IV. A nejen o této odrůdě si teď budu povídat se Zdeňkem Benešem, šéfem zdejší vinařské stanice.